Manipulací s malými obrobky v blízkosti rychle rotujících nástrojů, jako je pilový kotouč nebo stopková fréza, si koledujeme o malér. Vím, o čem mluvím. Naštěstí existují šikovné přípravky, jako je Smallfix. Dobrý den, jmenuji se Tomáš Krásenský a chci vám ukázat, jak bezpečně obrábět malé díly. Při malých rozměrech obrobku se naše prsty dostávají nebezpečně blízko nástroji a jakákoliv chyba nebo nečekaná událost může znamenat zranění. Dřevo není homogenní materiál a tak může kdykoliv dojít k nepředvídatelnému kopnutí. V tu chvíli nedokážete kontrolovat pohyb obrobku ani prstů, které ho drží, a neštěstí je na světě. Proto bychom menší kusy měli při obrábění vždy upnout do nějakého přípravku, který umožní pevné upnutí a současně ovládání pohybu obrobku s prsty v bezpečné vzdálenosti od nástroje. Takovým upínacím přípravkem je třeba Smallfix. Pomocí dvou madel umožňuje bezpečné držení obrobku o délce až 250 mm. Pokud se ptáte, kde je hranice mezi obrobkem dostatečně velkým pro vedení holou rukou a obrobkem, který je lepší upnout do držáku, pak je to právě tolik, kolik se do přípravku Smallfix vejde. Tedy pokud se obrobek do přípravku vejde, použijte ho. A jak to funguje? Podobně jako truhlářský svěrák se závitovým řetenem a dvěma vodícími tyčemi. Po nich se vůči pevné čelisti, respektive dvěma pevným čelistem, pohybuje jedna pohyblivá. Mezi jednu pevnou a pohyblivou čelist můžete upnout obrobek a polohu pohyblivé čelisti ještě aretovat šroubem, aby se řeteno nechtěně neotočilo a sevření nepovolilo. Na každé pevné čelisti je jedna rukojeť, která dovoluje pevné uchopení přípravku a vedení obrobku, aniž by se prsty dostaly do nebezpečné blízkosti nástroje. Pokud obrábíte víc než jeden kus, tedy dva a více stejných obrobků, je výhodné upnout je naproti sobě. Za prvé, tím bude vaše práce efektivnější, a za druhé se čelisti nebudou křížit, zůstanou rovnoběžné a tudíž i styčná plocha mezi obrobkem a čelistí bude větší, než když je čelist přece jen trošičku našikmo. Já chápu, že v očích kamarádů z hospody asi nebudete s přípravkem Smallfix, s ochrannými brýlemi a také se sluchátky dost drsní. Ale upřímně, chcete si jejich obdiv vysloužit sobě jednooký nahluchlý drsňák bez prstů? To už asi moc nezakutíte. A to mi za to fakt nestojí.